Předtím, než začneme video, bych vás chtěl poprosit, abyste v item shopu použili můj supporter creator code Wood podřídko Legonu a Surblas. Budu za to moc rád. Užijte si videjko. I když bych čekal, že bys mi to nevzal, když je to taktikálka. Já jsem od toho utek, že jo? Já se toho bojím. Co tu děláš? Můj barák, ty máš tam ten přece. Ty já jsem... Hlavně, že mám pumpu, dobrý. Ve vylutí ho aspoň celý. No tak tě zase nechávám, vole. Mňám, hej, pojď sem, Jarve. Co je? Funguje pro ten boost s tím automatem? Jaký boost? Jo, jakože... Bug. Jakože to dáme naraz? Jo. Počkej. Co dáme? Pumpu? Já si pumpu, no. Tak počkej, tak ještě jednou, jak to tam bude. Nech to. Tak, pojď. Wow. Musíš říct, mě z toho vidět jako, že je odpočet, že jo? To je dobré, že to je zdarma, kámo, v tom automatu. Jo no. Ale za to tady vidím víc lidí s raketometem, teda jako. Ah, tipe! Ty noobe! Jsi mě vystrašil jak anglická krysa. Ty, děláš si srandu, ale. Tak on mi vezme tolik hápek ještě. Ty mi ho vyžereš. Já nechtěl, tady máš míníčko. A! Tak se ho zabij, ale tohle. Teď ho nechám, ale musíš ho zabít. Kde? Já vidím. -5. Běží nahoru. Jakože v tom domě je? Jo, někde jo. Hodní pator někde. Exposed! This player is noob. Easy, my boy. Dostal takovou... Takový tap dilema. Takovou hlavu. Pumpu. Co říkáš na můj skin? Čekal jsi, že si ho koupím, nebo si čekal, že řeknu, fuj, to je hnus. Čekal jsem tu druhou variantu. Až kopík řekl druhou variantu. To je špárek. Já jsem mu řekl, ať si radši koupí druhou dynamo. Když se mu jako? Tak moc nelíbí tenhle ten skin. Jako druhou dynamo? Typek, to si až srandu. Ne! Don't! Nebo já jsem ho netrefil, protože to je stejný. Bacha, to jsou jeho stěny, já myslím, že to editne. To je další, jo. Dead? Nebo jaký? Dead. Uvidíš to. Nic si neví, jo. Máš tu Chuck Jack. Ten si vypiju pro na 4 shieldy. WTF? Dívej. To nedělej, to neuděláš. To je nedobrej, kámo, to je dobré. Hej, ale to je úplně velký barel, kámo. Já to musím udělat, 4 shieldy se jít hodí. Ale hodí se ty 4 shieldy. Nejvíc. Hej, ty jsi mi sebral minička. No sorry, ty jsi mi sebral barel. Ty ho nepotřebuješ, ale. Taky ne. Já ho potřeboval, já neměl full. Lepší mít full než nefull. Já mám celý zlatý inventář, co ty? Mám dvě věci. Já mám zlatý scar, zlatou pumpu, zlatou P90, zlatou heavy sniper. Ne, to bylo těsný. Ne. Tu máš týpka, tak řeknu. Ne. Já mu dám trickshot. Ale já se taky pokouším, že ten hover byl tupej jebnutej. Kde je? Nahoře. Já nevím, kam zmizel. Na tom novém baráku byl, já tam pořád. Tak a teď? On se prostě nedá dostat tím hoverboardem. A dá.
Tak, a teď jdem na ten trik. Pojď. Ježiš. Ne, takový kousek. Ale dostal full spray, kámo, mám minus 90. Skara. Já jsem dal týpku, je trickshot celkem. Ty jsi kde? Já jsem odletěl, protože našel jsem další týpky. Já jim dám taky trickshot, tedy tebe. Jeden je noknutej. Kde ten druhý? U mě. Okay. Au, au, au. Au! Dobrý. Kdy tam to nejmá je trapa, jo? What the fuck? Hoverboard. Miníčka. Jo. Tak a jdem teď na ty typky. Kde je můj hoverboard? Tady, no. Tady. Zona. Kde? Na mapě asi. Myslím si, že jsem viděl týpky tamhle, ale nejsem si úplně jistý. Co mi asi dalo? Ow! Ty jsi někoho našel? Já taky. Já jsem mu dal vletěnou skou! No, já jsem to viděl, no, jak se tam točíš. U mě jsou další dva. Já mu dal hlavu, kámo, v zaletu. Já mu dal taky hlavu, nouskup. A já mu nedal nouskup, ale. Já jo. To byl jeho teammate? Nebo ne? To byl jeho teammate, nebo ne? No, tady ještě, už je u mě ještě jeden. Dva u mě ještě, ještě u mě dva. What the fuck? Ježi, u mě jsou tři do háje, co to je? Ne, ježiš, do mě spareuje ze zad prostě, nebo do odkud. Do zóny pojď. Já nemůžu, tady fightím s dvouma. A jde mě spareuje ještě. Já musím najít ten hoverboard, já jinak umřu. Já to musím trošku obět, no. A já to mám naklipované všechny. Jeď do zóny, jeď do zóny. Jo, ale jedu. Ne, nejedeš. On tam má launchpad ten týpek. Slavně. Tam někdo, od tam bych střílel. Asi tady nikdo nebývá campfire, ale, co? Typek. Já vidím, jedem na ten. Já to neoznačuju dvakrát, neoznačuju jenom jedno. Jsem byl moc nízko, ty beru. Wow, až tady někdy musí být dál jeden. Jo, je tady někdo. To je on, ten. Já už mám rozbitý hoverboard. Ne, já taky. Oh! Duha, já jsem, mě dal prostě fall damage, protože mi zničil ten hoverboard, já jsem na hit. Já se healnu trošku, jo. Ještě si mám dvě bandáže. Tři sekundy. Mrtvý oba nebo jenom jeden? Ne, pojď, mám málo. Dělej, on se netrefí. Ty musí dodělávat. Are you joking? To je taky bůh. To je. Cože? Ne. Viděl jsi to, Jarve? Dej mi vin dneska první. Pěkně. Já jsem se vyboostoval, kámo. A jsem tam už nebyl. Ty jsi měl 200 HPek, jak to, že máš 157? Fakt nevím. Teda 125. Mám launch 5, mám. Bacha, to jsou stromy. Já vím. Já nechápu hlavně, ale jak mi dá ten hit. Nice, miluju tohle hru. Dnes se nenávidím stromy. Teď normálně můžeš stroma prolítávat v téhle hře, tak proč najednou z ničeho nic nemůžeš? Zabednuj se a dej si minička.
Čo? To... Já ani nezmážu to tlačítko. Da fuck? Škoda, že jsem ztratil svůj hoverboard. Já jsem ho nechal, asi někde v zóně, co mám. Hmm. Já jsem to úplně věděl. Jsou dva, že? Ten druhý. Nevím. Tamhle je jeden a tamhle druhý. No. Budeš podle mě muset vyrášnout. Taky si myslím. Skoro jo, no. Wow. Pošlu to, bereme jeden. Jeden. Taky víš. Nice. Je nahoře zóna tady? Mhm. Jsou plebíci fakt. Pěkně. Jo. Pojď. Pěkně si obskočila. Mej, na toho sundáš. Edit a boom. Fuck. Nejmu jedničku. Ne. Nechám. Nice, zazdí. Dodělej ho. Dole. Co? On byl tam? Já jsem si myslel, že je tam jen, no. Nice. Ne, já nevím, jsem si jistý, jak jsem se radši konul dolů, nice. GG. Já to nahrával, oh my god, jo. Takže video se bude jmenovat Easy Win s Jarvem. Nové ninja skiny jsou moc OP. Plus Jarvu největší trickshot. Někoho našel? Já taky. Já jsem mu dal letěnou skou! No, já jsem to viděl, no, jak se tam točíš. Já mám